Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Nechci být úplně sejček, ale vypadá to, že tohle to bude zřejmě jedna z posledních, ne-li úplně poslední epizoda Skavenů. Vzhledem k tomu, že se blíží rituál Loternu ke konci 17 kol, to snad odklepneme ještě teďka. Nic stavět nechci, nemáme na to materiály, prostředky, nic. Uvidíme, co se tady bude dít, co trpajzlici, co tamhle spoura. Loternu nemůžeme konkurovat v současnosti a to je prostě fakt neoddiskutovatelný. Ti tady rozdrtí poslední zbytky klanu Pestilence, klanu Morová rána na tomto kontinentu, kteří vzdorovali docela dlouho. Já mám takový pocit, že vlastně po tom, co nějaká cizí frakce dokončí ten poslední rituál, jakože v úzovkách no, v podstatě vyhraje, tak jako to je i u jiných Total War hrách a i u jedničky to bylo, u kampaní a tak dále. Lze pokračovat i dále v té kampani, ale vzhledem k tomu, že tohle už je 40 něco dílů, tak to asi úplně nemá cenu. Je to první vůbec. Tady je taková podpůrná armáda, no. Je to jeden z prvních dílů Warhammer 2, co jsem natáčel. Začátek, který tomu i asi odpovídá. Já nevím, jestli Garera pošleme na tohle. On tady nebudu mít, on se drží přesně v dosahu toho, nebo přesně z dosahu, lépe řečeno, toho sídla. Tady necháme obléhati. No, a tady jdeme pokladíti. Bychom možná měli chtíti pokladíti tady jet sem, hlec. Je to ono to jistější asi. Asi ano. To zřejmě tomu tak bude. Zde nás žádné poklady nečekají, což je nemilé. A já přemýšlím, jak to tady udělat. Jestli jet sem, hlec. Tady je 20 táců pak případně, to jako vůbec asi nebylo marný. Čupajotl. Známe to sídlo z Tomb Kings, které nám... Už to mám v Tomb Kings, sakra? Je už to moje, nebo to není moje? Asi to je moje, mám takový pocit. Už ani nevím, už se mi to všechno motá dohromady. Všechny ty Warhammery, všechny ty série. V podstatě nám zbydou z dlouhodobějšího hlediska dvě série, teďka Trpajzlíci a Temní elfové. Protože i ještěři jsou, to je ten, ta Vortex, Eye of the Vortex, oko víru, nebo jak se to jmenuje česky, oko víru. Kampaň zautočí? Ne, úspěch akce. Čo, proč to je pomalu? A ta je totiž tedy kratší o něco než Mortal Empire. Kam zmizel ten parchal? On šel do toho postavení... Do postavení postaveného. Já, ty bláho, úplně nevím, jestli na tohle chci útočit s Morfifikem. Mám takový pocit, že asi jako ani nechci. Sudenburg, on mi to dává nějakou... Tu, ne, posádku dává, ale já nemám peníze, takže na to docela i dlabu. Tohle by nám mohlo něco dát. 1500, skvěle. A ještě těžké železo, to je úplně ideální. A Nurglost, to je hezký, dáme ti tohle. Tak.
Ty, no ty jsi, ty to víš, že jsi warlord, no. Trošku mě mrzí, že ty Skaveni nebyli úplně podle představ. Že to s nimi dopadlo tak trošku jako neslavně. A ona fakt ta frakce je taková krapet jinčí, co se stylu hraní týče, asi mi to úplně... asi mi to úplně nevyhovuje. Bych zase řekl, Já mám radši takový ty frakce ve stylu trpaslíků, lesních elfů. Proč je to pomalý tohle? To bylo za co? Se to, no, se to zase asi odsvaklo. Kdo mi ještě vyhovoval s frakcí? Hodně. Ještě Řimi vyhovujou. I temní elfové nejsou špatní. Kdo dál? Kdo dál? Koho jsme ještě hráli? Koho tam máme teďka? To je všechno. Říši jsem hrál opravdu jenom chvíli a... Nevím, asi mi to úplně nevyhovovalo taky. Spíš jsem jí nedal šanci, ale co mi rozhodně nevyhovovalo, byli Bretonci. To je pro mě teda katastrofa. Tak, myším Koumákovi raketu z houby. To zní tak dobře, že to prostě musím dát. To jako o tom žádná. Sorane, prosím tě, nebo Otto Jäger, vy byste mohl... Vy s nima neválčíte? Oni s nima neválčej. Že ne. Že s nima neválčej. Neválčej. Přidejte se, prosím, vy tě nesnášíte. Nižší. Bych jim musel asi zaplatit, co? Nabídnout platbu. 660. 1000. Ty vole, nechtěj nic. Nechtěj nic, lemry nemrtví. Pojď, desítku dáme. Pádem si můžeme dovolit vzít i tenhle poklad pak. Dobrý. Blížíme se tedy k tomuto pokladu. To je taky dobrý. Doufám, že tady není v Kaixu žádný nepřítel. Věrnost pro nové rekruty to asi úplně nehrozí. Zkušenosti to asi úplně taky ne. Úroveň šlechtice při naverbování. Odemkneme asi tohle teďka, když už jsme u toho. Náklady na provedení akce, náklady na verbování. Budeme chtít něco stavět? Asi se mi zdá, že úplně něco stavět nechci. Já nevím, no něco možná postavíme. Postavíme. A mohli bychom to postavit v těch menších sídlech. Ono to je levný. A... to si můžeme dovolit, dá nám to nějakou posádku aspoň, trvá to jenom jedno kolo. Takže tady. Přestože Garerova armáda je docela slušná, on se furt drží, podle mě to na něj nedosáhnu, on ten počítač moc dobře ví, co dělá. Pláň klů taky bychom mohli. A na Antochu příliš nezáleží, já potřebuji konečně tohle to asi dobít a odpoutat jednu nebo obě ty armády odsud. Což o to, já bych to dobil. Počkáme na beranidlo, ještě pak to prdem automaticky. Se nedá nic dělat, to musíme dokončit automaticky. Necháme tohle z toho. Teoreticky už tady toho příliš asi neuděláme, když Lotern zbývá jenom... Uvidíme kolik jsem odklikl kol 3, takže 14 kol ještě. Možná stihneme dokonce.
Takže... Takže... Jako mít víc času, tak to zvládneme, no, ale to je ono, mít víc času. My čas nemáme. Jo, přesně to jsem asi očekával, že se stane a že on na mě takto zaútočí. A má střelce. A pěchotní střelce má dva. Nevadí, ale stejně si vezmeme hlubinou hrozbu a bude bitva, no, takže dnešní díl poslední není, když bude bitva u Sudenburgu. Já bych to mohl dát automaticky a vykašlat se na to, že jo. A ono taky možná asi by to bylo lepší, protože tady to příliš asi nevyhrajeme. Proti těm jezdcům. No, uvidíme, jak si zabojujeme aspoň bitvu na závěr série. To by se taky hodilo, už jsme dlouho nic nebojovali. No. To bude zajímavé. A myslím, že když už teda se jedná o nějaký závěr tady našeho působení s krysáky, ano, tak bychom si mohli zaútočit. Protože tahle bitva stejně si nemyslím, že pro nás asi zrovna úžasně, nebo není nám nějak úžasně nakloněna. Takže ano, mohli bychom si zaútočit. Jsme nejlepší útočící skejvení na světě. Bude útočit takhle otrocká pěchota. Já nevím, jak moc to chci roztahovat, asi takhle. Ty pojď za nima. Chráněn třemi regimenty tady. Třemi regimenty tady. A tady máme pak tyto regimenty. Pičky. Co je tohle? Je to seš ty? Aha, my máme víc. Aha. Dáme vás takhle. To je všechno? Takhle. Ne. Tak. Tak. Hlubinné hrozby máme dvě, což je super, evidentně ta hra už pochopila, že když zadám dvě, tak chceme dvě. A jdeme na to. Útok Skavenů, poslední útok Skavenů. Samozřejmě. Takhle. Hordy mé, skavenské, pojďme. Nehleďme na jejich ubohou mrzkou jízdu. Bezsrstní lidé si myslí, že jejich koně je spasí. To ne. Útok! Štíty vzhůru! Útočte, krysy mé! Akorát tady byste potřebovali trošku rozkazu. A hoďte si distanční režim. Nehleďte na útoky! Postupujte vpřed! Ne, sem. Počkej, musíme jim zadat rozkazy, protože jinak jsou ztracení krysáci. Úplně naprosto totálně vyřízení. Pojď zabít jejich lorda. Vy se probojujte semhle, protože hezky projdete a vy zautočte na tohle. Vy zautočte i na tohle.
Výbordelně, tak. Otroci už zdrhaj. Jízda je projela víceméně. Počkáme si s hlubinýma hrozbama asi. Tak, a tady by se mohli probojovat sem, pánové. Máme dvě ty hrozby, takže to není úplně ideální. Palte, palte. Oni dostanou na kokos. Potulní rytíři už zdrhají. Kde máme Morfifika? Pojď, Morfifiku, kde je ten jejich? Počkej, kde je? Tady byl někde. Počkej, zrada, zrada, zrada Morfifiku, kde je? Tady je. Baron Tegan, zap Barona Tegana. Tady budeme muset podpořit asi. Neretreat, neretreat. Tady podpoříme tohle. Vy sem, vy sem. Vy to držte. No, vy to neudržíte asi. Wow, pojďte jim dozad. Vy pojďte sem. A... pojďte sem a vy pojďte sem. Vy seš, pojď, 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 pojď. Co to je? Co to je? Co to je? Sesílající... to je všechno, sesílající vlastně. Nevadí. Pojď, probíj se, probíj se. Nemáš nějakou bombu? Nemáš. Škoda. Ano, na tyhle jsem si nechával poslední hrozbu, ale asi počkáme, až budou bez. Pojď, probíj se, sakra, pojď, pojď, pojď. Vy zautočte, vy. Pojďte dál. Jenom upozorňuji, že tato bitva je prohraná v podstatě, takže jakékoliv jako výhra by byla docela asi úspěch. Pojďte na ně. Tak a zde máme... kde je ten Morfifik? Aha, Morfifik zdrhá. To je dobré. To je velice dobré. To je velice dobré. Klanové krysy asi neuspějí proti královským rytířům. On má hodně hrdinu, no, to je taky zásadní problém. Morfifik zdrhá. Morfifik je prostě neskutečný srap. Oni do nich úplně nezajeli, tady bojují dva, tři skejveni s nějakým a prostě absolutně do nich nezajeli, to je pak problém, že jo. Vrhněte se na ně, vrhněte se do boje. Ono se nedá double kliknout vlastně. Pojďte dál, jdeme dál, jdeme dál. Zautočte na ně. Vraťte se zpět. Morfifik už se zpamatoval, tak pojď. Ježíš, to je Yoda. Ne, běž, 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 běž. Pojďte do nich. Pojďte do nich, krysime! Nehledě na to, že tahle armáda je opravdu složena jenom... to byla prvé otrocká armáda. Vlastně připravená na své obětování.
Chraňte Morfifika, velkého vůdce otroků. Noční běžci, jeho osobní stráž. Koukám, že osobní stráž se na něho vykašlala. Běžte na blízko do nich. Pojď, Morfifiku, stáhni se, dělej, stáhni se. Tak ne. Tak prej ne. Morfifik se stávat nebude. Musíme vytvořit nějaký. Tady už nic nevytvoříme, jo. Tady už jsme asi dotvořili, ale... OK, sformujte se na poslední zbytky odporu. Většina jednotek už zmizela z bojiště. Pojďme se stáhnout. Rychle, Morfifiku. Nechte tady jedny ty běžce, protože ti už jsou víceméně zabití. Tak, pojďte sem. Sem se pojďte uchýlit. S tím ale ještě můžete bojovat, s tímhle regimentem. No, barona Tegana asi nezabijeme. Bych to tak viděl. Že má příliš mnoho života a... Ale on nemá zase tak... No, to jsou klanový krysy. Zbroj, 115. Má docela slušnou zbroj. No a Morfifik zase panikaří už. Je hrozný. Držte pozice, klanové krysy! 2300. Oni nic nedělají. Kam oni zdrhají? Oni mají ten distanční režim akorát. Neblbí, že se takhle rozutekli. Tady mi zůstal celý regiment. To je zajímavé. Jeden regiment... Ty regimenty si různě rozutečou a některý tam zůstanou. Šest rytířů. Auč. Válečníci se srocují, no nevím. Morfifiku, radši zdrhej. Jdou na tebe Bretonci. Jako kdyby ho tady ty mý noční běžci byli schopni nahánět přes mapu. Vy už nemáte náboje, aha. Jak to, že tyhle mají náboje a tyhle mají furt náboje. Děluž taky skoro nemají náboje. Hele, my toho barona možná i jako dáme. Vypni to, přibliž se blíž. Dělej. Morfifiku! Morfifik. Už zdrhl Morfifik. Barona jsme mohli zabít. Tam byla šance. Co? Zdá se. Statečná porážka. Otrocká armáda byla statečně poražena. Dobrá. OK, Vák mě teďka asi úplně moc nezajímá. Jo, no jasně, za 21 kol to hnedka obsadíme. Škoda, že ty questy tady prostě jsou takový... tady se blíží druhá armáda. Tak to je taky dobrý. Že ty questy jsou takový úplně jakože moc spolu nesouvisejí. No, tak tady to uděláme automaticky. To bude bolet asi.
Hele, ani ne, čekal jsem to horší, tak to je paráda. Vykradem, obsadíme, je to zelený, vykradem, obsadíme. Takže tlaku jsme zničili, to je jeden z cílů splněn, což je teda dobrý. Bastian. Skavenské otroky, no já nechci, ale skavenské otroky. Růst, příjmy ze sít. No tohle je skvělý, takže náklady na udru... A já nemám skavenské otroky, no to mi moc jako úplně nepomůže. Střelmistr, vrhače warpové, nukotelná expanze. Máme tohle teďka. Už máme vylevlovaný... Ne, to jsou trojky, já. Tak to je blbé. To nevadí. Tady to bude pěkně v pohodě. Kasabar asi můžeme začít trošku budovat tady. Takže takhle, přebytek. No, obávám se, že Garer asi padne. Počkej, jak to, že to jsou dvě kola? Já myslím, že to je jedno kolo. On se to staví tři kola. Fakt, zrada. Dobře. Je zrada. To jsem zase něco přehlídl. Vezmi to. Červené meče, to se hodí. A technologie, jasně, proč ne? Dobře. Máme peněz, máme dost, ale má cenu vůbec něco stavit? Má cenu vůbec něco stavit? 13 kol zbývá. 13 kol. Na Huontl. S nikým neobchodujeme. To je všechno v jedné provincii. Ach jo. Tohle je takové zbytečné už, to jsem stavil hlavně kvůli tomu, abychom měli 11 tisíc, to je docela dost. No. Mám já vůbec kolo z houby od někud, někde? Jak to vypadá, to je takhle. No nemám, že jo, nebo... Mám přece, tady mám, no to víš, že mám, tak to jo. No, zase stejný. A mihotavý běžce mám? No nemám, ne? Nemám, nikde nemám mihotavý běžce, tak to postavíme tady. Tak. Zatím to asi nebudeme úplně hrotit. Pravděpodobně přesuneme okamžitě tebe do Antochu. Si myslím, že tebe rovnou můžeme přesunout, takhle. Tak. Na tebe prdíme taky, na tebe ještě víc prdíme a jdeme dál. Proč si to hnedka... Jo, aha. Tam byl milimetr, jo. Fakt tam byl zase ten milimetr. Tak to zase jsem si nevšiml. Ach jaj. Bych to mohl zrychlit, že? To bych tedy mohl. Je slušná armáda trpasličí, ta zautočí. On začne obléhat, to není úplně blbý, ale... Problém spíš je, jestli tam dorazí včas Bastián. Zase mě nahání tenhle Jouda, protože jsme tady zůstali, tak on to využívá, že jo. Skalpou smrtonož. Paráda. Tak. Který klan, hele? Mrtvej klan. Všechny klany budou brzo mrtví. Tak. No, jak to vypadá zde? Zde to vypadá tak. Že, jo, a teď jsme v situaci, ve které já byl v Tomb Kings, ale jakoby v roli těch trpaslíků. A, no, to je hrozný, já tam ne to. A
On, já jsem vždycky oblíhal se dvouma armádama a on mi přepadl a bojoval proti jedný, že jo? A mně se to teďka samozřejmě co? Mně se to teďka samozřejmě nepodaří. Ideální by bylo zaútočit s Bastiánem. Takhle. Jít sem. A s Garerem zaútočit proti... Já nemůžu zaútočit ani proti tomu druhému, já musím zaútočit proti tomu, kdo obléhá. A je docela na prd. Víte, co je na prd? Že do dnešní epizody už se to nevleze. Já myslím, že to bude, že to sfoukneme rychle, ale nesfoukneme to rychle. Protože... To je samotný sídlo? Ne, součástí Antochu. Dobrý, aspoň zůstaneme v provinci. Takže ty bitvy nám zabírají docela dost času. Takže to hold budeme muset asi sfouknout ještě v dalších dílech, což jako zase na jednu stranu není špatný, protože skejvení jsou teďka jakoby i v pozici, kdy nejsou, není to vůbec blbý zase. Bývalo to fakt blbý ta série, že mě to jakože ani nebavilo, ale teď to není zas tak blbý, tak uvidíme, kam se s tím zase posuneme. No já nevím úplně co stavět a nechce se mi nějak úplně něco stavět, přemýšlím, že spíš třebuju dobudovat nějaký ty armády a ty vojska a to úplně jaksi, mám já tohle vůbec? Já to nemám, že jo, ty klanový krysy. Počkej, to je klanová jáma. To je fakt, počkej, to je ta special budova? No to je ta special budova. Ne, to není special budova. To je základní vojsko. Ježiš, jak se jmenuje ta special budova? A to není v Torsu Urpindaru, ta je v Juateku jenom. To je tohle, velitelství klanu Mors, OK. Mám já klanovou jámu, zbrojnici teda. Přesně. No dobrý no. Zbytečný tady pořádek je. Asi tohle, příjmy ze všech. Tak, dáme to takhle. Tady to bude zajímavé. Tady to bude velice zajímavé, ale bude to zajímavé až v příští epizodě. Já fakt to nebudu rozjíždět teďka. To by nedopadlo dobře, hlavně by to bylo dlouhý jako... Takže jo. No, s Garerem zautočíme. Proti Thikovi. Nebo nezautočíme. Kdybych já tak viděl, jakou my máme šanci. Šance na přeplnění. Jo, jako... Není tady nikde uvedena šance přepadu, což mě mrzí. A úplně si nejsem jistý, jestli má cenu útočit, když Bastián je v pochodovém a má vitalitu hodně blbou. To je to. Proč se mi moc nechce útočit? 3, 8, 2 katapulty, 3 katapulty plus dělo. Asi úplně nejsme bez šancí samozřejmě, ale uvidíme příště. Já vám ale prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.